Přátelé, je to tady! Takže závody v Březradě, nevím kolikátýho je, později doplním datum, nebo možná do videa později přidám titulek. Start maršál Míla už si to rovná. Myslím, že vyhání Jonáše, už ho nepovažuje za dítě. 1 na 2 pade, aby se nemasíroval mezi dětma. Že ti to není blbý, Jonáši! A pak pojedou junioři, přesně, tam patříš, Jonáši. Takový střelec už. No nestačíme ani my dospělí. Tak. A vidíme, Čmeláka, jak Štěpánovi chystá motorku. To je čerstvý 85-ník, který co se týče obsahu jeho motocyklu, tady je Áďa, Adam Švance junior, tady Martin Švehlu, ano, tento už tady nadžemovaný, Adam Švance senior s foťákem, výborně. Tam máme Františku a tatínka Ivoše doležala, alias Dožu. Tak, a pozor, a je to tady start. A jedem děcka, 11 je holčička, to vím, Áďa Holešot. A už ujíždí, to je zabiják, přátelé. Áďa, výborně, Áďa první. Děvče druhé, Štěpán, Františka a se 13, nevím, jak se jmenuje hošíček. Závodník číslo 13. Prostě jednoduše. Takže Áďa ve vedení. Si vypracoval mírný náskok. Děvčica druhá, číslo 11. A Štěpán překvapivě na třetí příčce, přátelé. Teď se nám rozjel. Františka čtvrtá. Áďa první, přátelé. Je to tady. Děvčica druhá, výborně. A Štěpán třetí příčka, za ním Františka. A závodník číslo 13. Tam bude souboj. Tady už přehledem Áďa. Ten má letos naježdí, no. Jeho výkonnost neustále roste. Už nám všem starcům ujede. Na to s dětem. A děvče, 11. A v závěsu Štěpán, výborně Štěpáne, to je ono. Štěpán se nádherně rozjezdil. A jedem, Františko zaber. Františka jediná na 65, nejmenší motorka. Až na to rameno, ona to Pavlína říkala dobře, že před tou dovolenou nemáš jezdit, víš? Nesmíš jí to říct, ty vole. Že tě to nebolí. Ona už to ví. Ježišmarja. Já jsem ti chtěl poradit, že když tak jenom na koníčka, víš? Jak se opřeš o ty ruce, tak budeš zkoušet bolest. Tak. A Áďa vepředu, přátelé, no jo, no to už nemá cenu ani točit tohleto. Ale Štěpán na třetím místě. Přátelé, to bude medaile. To bude medaile. Štěpáne, vydrž. Takže na první pozici Štěpán, hovno, Adam. A závodnice číslo 11. Máme tady dívku. A za ní Štěpán. A 13. Závodní číslo 13 na 85 na malých kolech. A tady máme Františku, už odstupem asi to někde zdechlo, ale jede výborně. Jediná 65 ve startovním poli a stíhá. A tadyhle už se hlásí jedno kolo do konce. To vypadá. To znamená 2 kola. A hele, hop. Tak. Tečka Martin. To tam řídí. Start maršál Míla. Smolík. Má celoživotního Smolíka.
A závodnice číslo 11 už má taky informaci 2 kola do konce. To vydržíš, to dáš! A Štěpán! Čmelák junior, přátelé! Čmelák junior překvapuje, drží se na 3. příčce, výborně! Za ním těsně 13. Františko, výborně, výborně! A přátelé, tady do posledního kola vyjíždí Adam. Poslední kolo, Adame, jo! A do posledního kola vyjíždí závodnice číslo 11. A do posledního kola vyjíždí Štěpán. Čmelák junior. Poslední kolo. Závodník číslo 13 taky v posledním kole, drží se za Štěpánem. A Františka do posledního kola. Výborně. A tady máme prvního. Františka do toho. Tatínkova gratulace a radost. Ano, máme to. Babička. Všichni šťastní, spokojení s vítězem. Výborně, Áďo. Takže tady start juniorů a teď vidím, 9 přece není Jonáš, no to je jasný. Jonáš 22, jsem si říkal, že má nějaký nový plasty. A na druhé pozici děvčica 11, krásný druhý místo. Tady se chystají junioři a na 3. pozici do cíle přijíždí Štěpán Šperdla. Závodník číslo 13, 4. pozice, bramborová medaile. Výborně! A Františka 5. z 5, ale nejmenší obsah. A holka k tomu a jede krásně, je statečná. A pozor! A jedem, přátelé, a jedem. Tak tohle to jsou jiný paliči. Ale pozor, pozor! Tady je téměř nebezpečno! Tak tohle to je trošku jiná úroveň. To už jsou 20 a 2 pade. Junioři, takže na prvním místě závodník číslo 9. Houby. Devítka je tady. Dopředu je 11. Ten jí dává. Teď se 9 druhá. Jonáš 3. 4. pozice. A 9 na krásném 5. místě.
Jedenáctka na první pozici, to už bude třetí kolo. To je jiná střelba. Tady to je souboj, tohle je souboj. Až stíhá KTM 39. Pátá pozice číslo 9. Jídeček. Tady si střihneme krásný skok. Jonáška vede o parník už. Tady Jonáš souboj s 39. Jonáš má 20 v závěsu. Ale stále v závěsu. Závodník číslo 11. Bezkonkurenční. Tam se nestihl koukej, to je škoda. Hej! A tam se pokoušel asi Jonáš o předjetí a je z toho havárka. A těží z toho. Závodník, co to za nima? Výborně! Posun o 2 příčky. Takže ještě máme tady dramatizování na závěr. Skvělý. Takže tyhle 3 ještě se budou prát 2 kola před koncem. Se nám to naštosovalo. Takže 11 bude běžet do posledního kola. Jede bezpečně na vítězství. Holky to mají připravený. A jak to vypadá tady? Takže tady zatím jedou všichni 3 za sebou. Budou vyjíždět do posledního kola, kluci. A 11. A pozor, 11 zvítězila, takže žádný do posledního kola. Máme tady cíl. Výborně. Že byl odmávnutý. A tím pádem na druhé pozici, výborně. 39 třetí, Jonáš až na 4. Takže jeden karambol nám zcela změnil pořadí v závodě. A i 9 projíždí cílem, výborně. Takže slyším, miluju, jak volá, to jsou veteráni. Já jsem taky veterán, ale já to budu točit radši, Mílo, já to budu točit. Pěkně to organizuješ, ať to nespolkneš, tu tušku. Tak, já mám tady volno na stupinku, konečně můžu točit kvalitní záběry. Fotři šli do háje, fotři se naštosovali na start místo mladých. Koukám, že některý mladý s nima. Vy se je stydíte. Prohánět tady starce na chmelu. Tak. A jen jim dejte. Fotříkům. Fotříci nemají tolik síl, ale zase mají techniku a zkušenosti, přátelé. Takže souboj mládí se stářím. Švehla tam, Martin Švehla 174, přátelé, legenda
Královéhradeckého motokrosu. Vedle něj startovní číslo 50. Tamhle vidím Adama Švanzeho. Ano, to je skutečný veterán. 9, to jsme viděli, ten dojel mezi mladejma. Tamhle 22. Neznal chlapíka, nevadí. Tamhle Hondica. To bude Palica. Takže kluci, co? Doža tady zdržuje celý závod. Už je tady. Doža, co je? No jo, no, nasekal si 7 dětí, no tak musí se taky starat, že jo? To není jenom o motokrosu. Především je to otec. Teprve potom až závodník. No a jak kdy? Někdy je to hlavně závodník, teprve potom až otec. Dneska především otec. Přivedl si 4 dcerky. Kluci makají, jsou na brigádách. A veteráni startují. Čmelák s vyhozeným ramenem. Ruce založené. Trpí bolestí. Ale nedává nic najevo. Tak veteráni! A jeden nám zůstal na startu, přátelé. A to letos, pozor na to. Kurva, to jsou paliči. Já jsem se tady úplně bál stát, to teda. Tak první dědej, Česká. 248, Honda třetí. Za ním 11, to tam dělá mladej, vole. Dělá svaly, dělá machry, vole, na starý chlápky. Hej, a nastartoval 22 jede. Tak to je souboj, přátelé. To je souboj. Takže závodník na první pozici. Startovní číslo 6. Výborně. Pojď. Krása. Ještě 48 druhá. 11 třetí. 1,40 Honda, výborně. Marťas, ty vole. Adam. 50. 9, výborně. 96 v klidu. To je Švehla. Kurňa. Na Švehlu jsem sázel. Ještě, že jsem na něj nedal prachy. Takže 6, 248, 11. Na 4. pozici Honda, 1,40. Na 5. pozici už je Martin Švehla, přátelé. 5. pozice Adam Švanze, 6. pozice. Startovní číslo 50. Martin Sedma. Martin Hruza. Výborně. Tenhle nevíš, jak se jmenuje. 6. Nevíš. Výborně. 6. první. 2,48 druhá. 11. třetí. Ten vyhrál juniory. Myslím, že Pospíšil. Kdo? Ten první. Pospíšil je první. 1,40. A Švehla 5. 174. Výborně, Adame, tahej! Výborně, 9 se drží mezi veteránama. A tamhle pozor, tamhle máme pád. Závodník číslo 11. Zatáhnul moc plynu a už leží. Už to nedrží, už se to klouže. Nedá se nic dělat, je to ztráta 3. pozice. Tamhle zase někdo stojí. Přátelé, takže tady ještě bude zajímavý, jak se bude míchat pozicema. Protože máme tady 2 motorky, které stojí a Třeba korejská motorka Martina Švehlického ještě taky dojede.
Na první pozici startovní číslo 6. Jaké Pospíšil? Prej. 248 druhá, výborně. Fajták. Teď dlouho nic, tam vypadla 11. Na třetí pozici 1,40 na Hondě. A už to fláká, měl by přidat. Jedu, tahám! Honda! A pozor! Tady moje paták Švehlík! Tak to teda by měl přidat. 50 tady už. O Adame! Tahej! Za Adamem 9, mladák. A 96. V klidu, v pohodě, takhle se jezdí, takhle to mám rád, ano. Takhle jezdím já. A 22. Klouže to. Opatrně plynem zatáčka. Takže na první pozici 6. Kolik to je? 2 kola do konce. 6. Pospíšil. 248. Druhá pozice. Na třetí pozici máme Hondici. Startovní číslo 41. Tady máme třetího. Koukej na cestu, tady jsou lidi. 11 to vzdala. A bacha, Švehlík s 50. Tady ještě bude souboj, přátelé, 2 kola před koncem. Adame, tahej! Adam Švanci! A mladák, 9. Jeď! A 96, ta se mně líbí, to je můj styl. Pohoda, klídek. Na mě. Příško nadváha, to jsme my. A 22. Do posledního kola vyjíždí vedoucí závodník, nějaký Pospíšil. Startovní číslo 6. 248. To je pro ústou, to je pohoda. To je klídek, pohoda prostě. Není kam spěchat. Třetí flek je jistý. Hlavně neudělat chybu a nehavarovat. Výborně. A za to 4., 5. A tady máme na 4. pozici už je bramborový Švehla. A hrůza. 6. pozice Adam Švance. 7. pozice startovní závod, startovní 9. A vyhlídková jízda. No, úplně ne zase. Takhle bych jel já, přátelé. 22. Opatrně s tím plynem v zatáčkách, říkám. A 6. první. 248 druhá, výborně, oči. První 2. Tady už se mává, já jsem to nenatočil. Málem vzali kluky okolo. Ale už je po závodě. První 2 nám projeli. Pospíšil a 248. Jirka Kotyza se nám do toho sklínil. A Jirka Kotyza, který vůbec neostartoval, co tady dělá? Dojel na 3. pozici. Celou dobu jsme ho tady neviděli a najednou je 3. Jirko, to je podvod, ale! To je podvod! Tady máme 3. A pozor! Hrůza! Startovní číslo 50, takže 1,40 3. Hrůza je 4. A Švehla, no, přátelsky se zdraví. Uznává svou prohru. Kolikátej teda dojel? 5. nebo 6? 5. a 6. je Adam. 6. je Adam, pardon, já padám, to je krásný. 6. v závodě, jsem v životě nedojel. Dobrý! Bombice! Dá to! Tady rodinní členové Adama, syn a maminka. A vyhlídková jízda. To jsem měl natočit. No a takže tady dojeli poslední závodníci a máme po závodech, přátelé. Takže pár momentek ze závodiště.
Děcka odstartovali. No jo, Áďa ve vedení, klasika. Koho máme na druhé pozici? Startovní číslo 13, výborně. 11 třetí a Štěpán čtvrtý. Ve druhé rundě. A Františka pátá, jediná 65, ale drží se statečně, jede pěkně. Bez vody. Co bez vody, ale bez piva. To se nedá, to se nedá. Bez vody jo. Taky na to přijde, že se to dá Jestli bez ty nám piva. tam lehneš a budu ti volat záchranku, vrtulník. Tak Neboj. My nejsme ty ortodoxní Češi, no. Za kterýma je těch 8 litrů. A čo vy holky tady? Fandíte? Fandíte? No to jsem rád. Faninky! Faninky do Ležalovy! Dobré počítání, dobré soužití. Budu muset rozdělit. A Adamu už ukážete dvojku, jo? Tak. Takže tady máme. Dvojka, správně holky. A opatrně, ať vás nepřejedou. A dělali 2 kola do konce. A 11 už je druhá, opět. A 13 třetí. Tahej, tahej! Rozstřel, bude rozstřel. Františka! Dáme jedničku, já už mám v sobě 3 jedničky. Nebo 2 možná, už ani nevím. Startovní číslo 11. A 13. A Štěpán Bramborovej. 4. pozice. Přátelé, vítěz druhé rundy, Adam Švance junior. Domácího klubu, chlapi, to je, jo? Ano, domácí klub, je to tak. A na druhé pozici startovní číslo 11. A 13. Výborně! A jede nám Františka na krásném 5. místě, přátelé! Jo! Tady už se štosují junioři. Jeden, jo? 1+1, jo? Držíte mi tady fleka, chlapi!
snímat! Berte na mě ohled! Já jsem tady s kamerou, já točím dokument, já jsem nepřišel závodit, aby bylo jasno. První to bych nic nenatočil, já musím jít zadu. Tak hlavně Dueta nezraní se hodně štěstí. Hold my hand when I need you the most. It's your love that it's waiting in gold, waiting in gold. Máme prvního podpíša, právě mě dal kolo.
krásná poslední pozice. Jupi. Na naše stránky přezrat, jo? Protože sponzor zase, který nám pomáhá, tak chce, aby jako ty dětský závody dostali jsme takový grant a podporu dětského motokrosu trošku, jo, aby jsme mohli jim dávat aspoň ty poháry a tak. 2 basy piva. Na ten dětský motokros, že jsme dostali 2 basy piva. Nebo to bylo z fondu klubových. 2 basy piva pro děti, no. Ale desítky jenom. Jenom desítky, samozřejmě, jsou to děti. Musíme. Takže z těch 65 bohužel dětí se sešlo míň, teďka, tak proto jsme to udělali takhle, jo. Tak 65 tam byla jediná Františka, jo. Tak pojď. Takže zvítězila. Výborně! Ty nemůžeš fotit 2 rukama. Mám 1,5 ruky. Vyfotíš seniory? Pohár nahoru, hurá! Hezky, Františko, gratulujeme. Držela ses tam mezi těma zabijákama, jela jsi moc pěkně. Dobrý, super. Byla jediná 65 mezi 85. To už jsou střelci, No to už jo. takže 3. místo, domácí jezdec, Štěpán Čmedla. Hezky! Oh! První pódium, Štěpáne, gratuluju. Samozřejmě Kája. Schodíš z toho stupínku. Výborně, Kája. A první místo opět domácí Adam Švance. Adam! Výborně! Domácí jezdec! Tak až dostanete ceny, tak nám zamáváte. A pusu! Hubičku! Už si Tonička nechává pro mě, pánové. Prosím tě, ty vometáku starej. To by si přece neudělal. Tak, zapozovat všichni 3. Výborně! Dobrý. Gratulujem. Takže já mám dva úplně stejný. Dva stejný. Další úplně stejný. Dneska nepůjdeme na jedničku, Káťo. Dneska nás tu závodili, půjdeme na to. Tak vyhlásíme juniory, jo? Ano. Takže 3. místo, číslo 22 Jonáš Smolík z místního klubu. Výborně, Jonáš! Tento tady má Ety. Máš dneska Smolíka, ne? Dneska má Smolíka. Místo 2 Josef Pokolek. Výborně. A místo 1. číslo 11 Jakub Netolický. No jo. Tak to je ta 11, to je ten střelec. Slavný jméno. Jakub Netolický. Vyhrál jako vždycky. Jo, vyhrál jako vždycky. Střelci, tak jim rozdáš věnce. Pánečku. Pánové. No tak to je teda Vracíme se k paráda. tradicím. To je nádhera. Závody bez vinců, to je jak... Tak. Zamávejte nám vincema, housky. Jo! Díky. Ještě. Než dolévej vývojku. Tak a teď ta nejlepší nakonec. Že jsi nějaký čahoun. Málo dětí, tak museli zastoupit tátové. Chceš radši na basket? Takže 3. místo, zase z místní borec Martin Čvehla, Máte tady 174. Martin Švehla, známá firma. Taky místní jezdec. Místo 2. silničář Ivoš Doža Doležal. Hezky. Každý je taky náš. Každý svoje Výrobci dítě. holčiček se tady A místo ukázali. 1. To jo. až Pospíšil číslo 6. Hezky. Kde máš dítě? Já ti tam půjčím zlatíčko. Zase na jedničce. Tak Toničko, děkuju. To je silná sestava, přátelé. Starci na chmelu. No ještě nejsou nachmelený, teď jdou slavit, ne? To si dáme. Tak díky. Tak gratulujem! Výborně veteráni! Přežili jste to!
To je hlavní. Tak a děcka, který nejezdili nebo který nedostali žádný pohár, tak si pojďte vzít sušenky, jo? Můžu taky. Já jsem měl, nic jsem nedostal, byl jsem poslední. No ta půjde na poličku. No to teda. Ukaž, co má táta, ukaž mě to. Jo. Teda. To je paráda. Tak pojď. Dáme si ještě jednu sušenku. Ještě si jem jednu. Tak. A druhý. Tak ještě dětem. Jo, já jsem měl rovně. Já jsem říkal, potřebuji zatáčet a ono to nešlo. A ono to jde, ale musíš dávat bacha, vole, aby ti to nepodklouzlo a nespat na držku. Máš pravdu, jezdecká chyba byla. Ale zase mi možná tak prašil sliny vodem. Jsem koukal, kolik to stojí v tom Horbachu, takže 15 000 můžeme utratit za poháry, jako za tyhle ty ceny pro ně, ale chtěl právě ty fotky, aby jsme to mohli nějak doložit. Lucko, jaký to je? Že pro ty děti děláme. No tak to mám radost. To jednání s městem. No tak to mám radost. Když řekneme, že třeba nám ta dovolí dala grant a doložíme to nějakýma fotkami, tady pořád je závody pro děti, protože, jak mě říkal minulému vole ten starosta, že ten... Jo, ty nese židličky, Štěpáne, jsi hodnej. Výborně. No kde jsi byla? Pojď baštit ty. No tak to mám radost. Hlavně, že jsi spokojený. My jsme měli strach, že nepřijedete už. Děkujem, že jsi na nás počkal. No co počkal, já jsem nečekal. Tak ale jsi říkal, do 6 se jezdí a pak až je to prosazení. Do 4. Aha, kam jsou od 6? Do 4. Nás Míla vyhnal ztratě. Já jsem ještě ve 4:45 jsem to hobloval a přišla stopka. Já jsem mu to Že říkal. se nejezdil do 6. Ne, do 4. Techniky, oprava techniky, já jsem to rádio říkal. No, to by bylo možná lepší. No, my jsme to napsali takhle, no, takže... To je náš Marok. Tak uvidíme, když tak se pak třeba, když tak se třeba těch 10 000. 000 dá na to, že jo. No. Je to zloděj. Protože já jsem třeba s tím Vojtou to se vůbec nemluvil. Oni nám dali první rok 5 000, oni nám dali 7 800, proplácel mi to naftu, jakože. A teď on jsem skoro nejezdil, ten Vojta, že jo. Já jsem mu volal dneska, nebo na tuhle akci jsem mu volal. Já i kvůli ty motorce, No, bych to s ním probral. jo, a on je zase pryč, Jde na dovolený. no, on hodně cestuje na těch motorkách, tak, No. takže je pryč a on je třeba...